Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Kyrianské Dominium potřebuje trošku zvýšit svůj technologický náskok a svůj hlavně vojenský náskok. Naše flotila míří zpět na opravu. Doxerga byla téměř zničená. To jsem nějak přišel. A tady máme teda tu loď kultistů. Tvoří se nám jedna kolonizační loď, se kterou budeme kolonizovat planetu. Jaké to překvapení, že? To se většinou nedělá s kolonizační lodí. Ale otázka je, kterou planetu? Na výběr je zde hned několik možností. Protože brzy se nám odemkne možnost kolonizovat planety typu Tundra. Za 11 měsíců Ostrus to konečně vyzkoumá. A budeme moci kolonizovat tady sérii planet. Pásmo planet. Snad. Ovšem, věc se má tak, že bude chtít, tohle je zabitá planeta, to je hrozný. Bude chtít vymyslet, kterou tu planetu. Tundru, jo. Ono suprový by bylo asi tohle. No, suprový. Jako bylo by to fajn. Je to malá planeta teda, jenom 16 políček. Z toho kolik? 7, skoro půlka je uzamknutá. Tohle by bylo taky dobrý. A i když tady je plus 15%, dražší stavba. Tady je minus 10 habitat, tak to vůbec. Rigel jsme říkali, Rigel 4 vlastně, že jo, jsme říkali, že by byl zajímavý. Tady, bomba. A pak byla ještě jedna planeta někde. Ještě jedna planeta byla někde. Ne. Ještě jednu planetu jsem teďka někde viděl, zajímavou, která by se dala osídlit. Tady je fakt, tam žijou... Na faktu 4, oni tady žijou... Pelksové, cože? Tady žijou Pelksové. Dobře, ale tady sakra někde byla planeta, která měla takový zajímavý bonusy. To není ani jedna z nich. To už vůbec není ohna. To je taky další zabita. Určitě jsou dvě. Tady je jedna, tady je druhá. Ale to není jaký ono. Dobře, tohle je tropický svět, tak to je zabitý, tak to je v pohodě, to je tundra, to můžeme kolonizovat. Ale tady jsou taky dvě. A tady arktický, tenhle. Tady jsou dvě. Arktický. Tři dokonce, ještě kontinentální. Ale můžeme někdo... Teď jsem tady viděl planetu. Dobrou planetu, sakra. Kam zmizela? Planeto, kde seš? Nejedno. Teďka nebudeme řešit. Protože máme na starost jiný věci, a to pojmenování. Takže... Máme zde pojmenování pro guvernéra na Kirillu, protože zemřel guvernér Eduardo a na jeho místo teďka nastupuje guvernér Gustav. Jak jsem psal do komentářů, tak Gustav je synem slavného guvernéra Kirillu Eduarda, který planetě přinesl mír a prosperitu tím, že vyhnal nechvalně proslulé kultisty ze skupiny The Great Disciples. Gustav jde ve šlép jejich svého otce a taky si dal na politickou kariéru. Možná dokonce odhalí spiknutí, že za smrtí jeho otce stojí současný guvernér Kirillu, který se tak chtěl dostat k moci. Už ne současný, už minulý guvernér Kirillu, už jsme ho odstranili.
a hní je teď ve vězení, zavřen za zradu kyrilianského domínia. Tak, flotila je tady, kultisti jsou tady, co nám dělají lodě? Hele, my můžeme, počkej, tak projdeme ještě planety prvé, co tady můžeme všechno dělat? Máme všechno zastavený, nikde nic nezbývá, tady už můžeme čekat jenom na to, až nám naroste populace, což nám nikdy nenaroste, což je bomba teda. To je v háji, ale. Víte, že to je v háji? Že jsme tady totálně bez toho. Bez jídla. Co s tím? Máme vyzkoumáno hydroponické farmy. To znamená, že jakmile dostavíme colony ship, tak upgradeujeme spaceport, otevře se nám tohle a postavíme tam hydroponickou farmu. Orbitální. Dobře. Počkej, jak proč to zavírám? Já chci jít dál. Tady. Máme docela dost jídla, což je super. Kde se nám staví úplně nejnovější populace? Zde. Můžeme postavit už důl. Mining network. Můžeme dokonce upgradeovat tady v okolí. No tady se to upgradeuje, už tady jsem dal. Jo, to je už je... Počkej. Tady se nezobrazuje ta fronta. Já, škoda. A tady můžeme... Tady máme jak jídlo. 4 jídla, to je hezký. Tady upgradeujeme určitě tuhle farmu. Ne, to je administrace. Sakra, ale my nemáme influence, to je blbé, tak to musíme počkat. Tak tady postavíme farmu. Ať mají co papat na Kluxaredu. Hezky naši kolonisti. Tak, no a tady jsem říkal, že postavíme co? Tady jsem to určitě plánoval nějak a... Hej. Tady postavíme farmu určitě, aby byla vedle toho centra, aby pak dostala ten adjacency efekt. No tak tady zatím nic neřešíme. Tady je prostě strašně málo jídla. No tady se postavil právě tu, jasně. Dobře, tak tam musíme postavit farmu pak. A no ta farma bude ale k ničemu, že jo, víceméně, no. No to je škoda, protože bude dávat jenom jedno jídlo a to jedno jídlo zabere ta jedna populace. Aspoň se to vyrovná a pak dostaneme adjacency efekt, který bude lepší. Tak, tady se nám debris analyzed. Kde je debris analyzed? Já jsem to zrušil. Science ship. Jo, on jede tady. Tady, jak jsme bojovali, tak to analyzuje všechno. Nemáš pak zadaný úkol. Tak tady ti zadávám úkol, prozkoumej potom celý systém. To je jedna věc. Plamínková loď tady nic nedělá. Sedí a čeká na rozkazy. Kousek. Na chort. Tak, tady tohle bych taky... Ale já nevím teda. Teď musíme opravdu se rozhodnout, kterou tu planetu zabereme. Já jsem teda pro ten Rigel 4, si myslím. Bude asi nejideálnější. Pro Rigel 4 a pro Trunt. Sice Trunt je fakt taková jako debilní planeta. 16 políček a není tam jako tak nějak zhola nic moc. Tady postavíme asi to. Jak se tomu nadává. No a tu kolonizační budou. Ale ono tohle co by taky nebylo vůbec od věci. Jenže problém je v tom. Počkej, já nemám vynalezený nemám vynalezenou technologii kolonizaci pouštních planet, takže to bude v tom asi největší problém. Ale problém by byl v tom, že bychom byli strašně nablízko tady s Raltekem a to by nám brutálně poškodilo vztahy, které jsou teďka opravdu na vysoké úrovni. Mimochodem tady je někteří poznávají z našeho streamu, z našeho let's play, teda no streamovýho let's play, který postupně se bude objevovat i na kanále teďka, na díly. Tady jsou naše technokratické huby, které se rozšířily i do této galaxie pod jiným jménem, ale stále jsou to oni. Ty bych poznal v jakémkoliv lese. A dobře, tak to pouštíme. Na Kluxaredu máme jednu armádu.
Ještě máme na Kuxaredu armádu. Jo, my jsme vlastně naloďovali tu, jasně, už vím, my jsme naloďovali. Jo, počkej, hele, a Dexalon je tady, Kluxaret je tady, na Kluxaredu bychom mohli postavit, když se tady nic nestaví, jednu colony ship, kterou pošleme pak v zápětí na další planetu. A tady bude pak ale zajímavý, jak vytvořit ten systém. Jak vytvořit ten sektor. To... Hej, to bude zajímavé. Tady fakt bude chtít postavit defenzní platformu, na to musím taky teďka začít pracovat. Kolonizační loď, necháme kolonizační lodí teď. A nebo ne, hele, ne, postavíme ji. Máme peníze, máme... No, budeme mít zase málo... Ne, postavíme ji. Tak, colony ship. Dobře, pošleme tam... Food consumption. Tyhle. Tak, a... ship design. Ship design... Ježišmarja, kam jsem se zase dostal. Defenzivní platforma. Aha, to je lepší design. Dražší design. Ale má to jenom... Počkej, tam to předtím jsme koukali, že má dva. To jsou railguny, to nejsou railguny. Jak to, že nemáme railguny? Proč to nedává railguny? Co to je za blbost? Tady to dává... To jako moc dobře nefunguje ten autocomplete, teda, jak si tak všímám. Tak, to je lepší přece jenom, ne? Větší štíty, čtyřistovkový štíty a čtyři střední railguny. To je naše nejmodernější obranná platforma, která zatím v dominiánském domíniu, jasně, dobrý. Už mám taky dost. V kirliánském domíniu existuje. Jasně. A který stavař je nejblíž? No tenhle tady přece na Birzunu máme dedikovanýho stavaře. Jak jsem říkal, musíme ji postavit blízko tady hvězdy, protože jakmile zničí Frontier Outpost, tak jsme v háji a je jedno, že jo, co. Takže musíme postavit zde. Jo, oni to už udělali takhle. Wow. To takhle nebylo, mám takový pocit. Upgrade. Nemůžeme postavit v tom, postavíme tady. Tak. Vyšle ty drony a začnou stavět. Super, super, super. Opevníme se. Opevnit bychom se měli i na tady jižní hranici. Opevnit bychom možná mohli i Omikron, ale já právě nevím, jednu věc, že jo, když mi zaberou systém, když mám takhle systém, mám tady svý těžařský stanice, ale prdlejs, ale počkej, co to je za planetu? To je tundra. My to můžeme kolonizovat tohle. A není to úplně blbá planeta. Zase, úplně blbá planeta to není, bychom tady postavili, sice bychom zabili ten minerál, ale jídlo je důležitější. Pro ten vývoj té planety. Tak, jo, když tady mám těžební stanice a zabere ten systém tou svou hranicí, tak těžební stanice jsou jeho. Co když tam mám defenzní platformu, když zabere systém? Je ta platforma taky jeho, nebo ta moje platforma prostě tam bude a bude bojovat? To nevím. To nevím a nějak, jako abych pravdu řekl, se mi to nechce zkoušet úplně. Tak. Počkej, musíme, teď jsem se koukal teda, no my musíme upgradeovat i naši flotilu. Jo, tak takhle to nepůjde. A co malej, stačí malej?
malej stačí. On to bude levnější, že jo? Teď je to za 122 a teď by to bylo za 127, takže malej stačí, tak. A dobrý, počkej, dobrý analyze, tak to uložíme, jasně, přepsat, pak se k tomu vrátíme, protože ta... Ne, on ještě dělá, on má ještě práci vlastně. Má ještě práci, dobře, construction complete, co jsme postavili? Surface construction na Kluxaredu. Jo, jenže ona se tam nedokončila populace, ono jí to nějak trvá, jak to, že jí to trvá? Construction complete, máme kolonizační loď a jedeme na Rigel. Tak, jedeme na Rigel. Flotila. Flotilu je potřeba upgradeovat, bude to stát 286 minerálů. Ale s penězma myslím, že teďka nemáme vůbec problém. Tak, upgradeujeme. Co se nám děje tady? Opravy dokončeny, postaveno. Jasně. A někdo vyhlásil rivalství někomu. Dobře. Na tom Kirillu. Mně nevzniká nová populace, což je problém. Ani vznikat nebude. Jo, počkej, to je maximum. Aha, na tom se... Tam se víc jako populace nevejde, jo, na tu planetu, nebo... Počkej, dít, ale vznikala přece ta populace i... Ta populace přece vznikala, i když už jako bylo všechno zabraný, ne? Nebo tady už teda víc nevznikne populace. No tady vypadá, že jako nic víc nevznikne, protože 16-16 to píše. To je poměrně malý, že jo, políčko. Kirillianská flotila je upgradeovaná a hnedka o 100 a něco military power se nám zvedlo. Zvedl náš útok. Tak to je paráda. Konstrukční loď dostavila naši defenzivní platformu. 293 military power, což jako není moc úplně. Máme tam FTL inhibitor. FTL inhibitor, to jsou ty hlensty, pokud se nemýlím. Já jsem na to koukal jenom zběžně. A je tohle. Tady si vlastně vyberete nějakou vlastností platformy, kdy FTL inhibitor je, že příchozí nepřátelské flotily budou donuceny nebo budou nuceně přesměrovány k této stanici. Pak je tady Shield Dampener a ten dělá snižuje štíty o 25% a snižuje regeneraci štítů. Pak je tady Nanobot Cloud, která zvyšuje o 5% měsíční regeneraci trupu a jsou tady tyhle ty mini, které lodě v tomto poli mají 20% šanci, že každý den obdrží 5 až 15 damage, která ignoruje 75% zbroje nebo armoru a tahle damage, vlastně tyhle damage se nedá vyhnout. To je zajímavé. 5 až 15 se nezdá moc, ale to každý den, jo, a ty dny jsou tady strašně rychlý, ale den, takže to je vlastně den je skoro jak sekunda, možná rychlejší jak sekunda. No, jaký pocit, že to je něco rychlejší než sekunda. Aspoň mi to tak přijde. Co je tady za Placid Leviathans? Dobře. Tak, máme tu, kde máme colony ship? Tady, už se blíží. Construction ship je tady. Construction ship by mohla konstruovat, teda mohli bychom začít dokončovat naše tady těžební stanice v těch systémech, co máme. Colony ship dorazila na Rigel. Co chceme kolonizovat? Tady vlastně jde jenom Rigel 4. Takže Rigel 4 jdeme kolonizovat.
budeme kolonizovat, protože ještě nemáme vynalezeno. Ostrusovi to nějak trvá, dokončuje poslední detaily této nové technologie Kirlianského Dominia. Musíme opravdu přesně všechno vyvinout tak, aby naši kolonisti v tomto nehostinném světě přežili. Takže nemůže se nic uspěchat, to by pak bylo špatné. Pohltili jsme Hort. Tak to je krásný. A znamená to jednu zásadní věc. A to, že tam jde... Ne, počkej. Zůstaň tam. Tady bude ten druhý plamínek, sem bude ony. Ne, kolony. Jseš plamínku. Kam ty jedeš, plamínku? Jo, ty stavíš tam vlastně, jasně. No tak ty běž sem, dobře. Tak tady děláme zmatky v tom. Science ship, tady je to prozkoumáno. Tady co? Tady se bude taky zkoumat. Tady je to prozkoumáno. Tak jdi zkoumat sem. Ne, počkej, tam to není prozkoumáno ještě. Počkej. Jak to, že jsi neprozkoumal? Ne, sem. Tady ty trosky lodi si neprozkoumal. Tak zkoumej. Tak, survey, jasně. Dobře, colony ship. Čeká. Ne, tohle jsem chtěl. 2 měsíce. Čeká se jenom na tebe, ostrusy. Čeká se jenom na tebe. No ale když tady mi teda nebude vznikat nová populace, tak mi tady ani, tak já tady ani nebudu moct jako upgradenout žádnou tu budovu už, protože to je špatný, ale to se mi jako nelíbí úplně. 5 jídla, to je super. Kde je nová populace? Tady. Jo, aha, oni tady mají takhle frontu, 1, 2, jasně, už to vidím. Co se staví? Staví se tohle teda. Tady se z toho staví. Na Dexalonu. Dexalon je nejrozšířenější teďka planeta, nebo nejvíc vzkvétající planeta našeho Dominia. To je, pokud chce někdo teďka žít v krásném novém světě v rámci Kirlianského Dominia, tak je to právě Dexalon. To je planeta, kde je všechno. Kde si všichni mají náramně a všechny to baví. Tady se nám postavila, což znamená, že tady budeme mít základní důl. Jasně, odstraníme teda jedno jídlo. Bohužel, ale co se dá dělat? Jídla tady je docela dost. No, není, to nevadí, ale tady postavíme farmu pak. Protože chci, aby měla ten adjacency efekt a bude mít i odsaď, až jednou odstraníme tohle. Tak a na Gelardu. Gelard je takový zatím pomalu zkvětající svět, zatím mu to moc nejde. Tady postavíme taky farmu teda. Tady nevím, jestli budeme stavit energy nebo minerály. Asi energy možná tady postavíme, minerálu je tady celkem dost. I když energy mám tady. Tady budou minerály, jídlo, energy a minerály nebo energy, energy dáme. Tak, mezi tím teda spaceport by mohl upgradeovat, protože když to tady teda nic nedělá. Na Kirillu spaceport upgradeovat. Na Dexalonu spaceport upgradeovat. Protože musíme se připravit na destroyery, nový typ lodí. To má už tady za úkol Frolaxen, kterého zatím nikdo nepojmenoval. Frolaxen by teda měl pohnout. Zatím se k tomu moc nedostal, protože ho zdržuje. Zdržuje ho tady Oscar svým prozkoumáváním trosek po boji. Takže to je věc, které se pak Froxalen bude muset věnovat. A rychle, vidíte, odemkne nám to destroyera. Budeme teda muset postavit spaceport level 3. Tak proto teďka všude musíme vylepšit spaceport na level 2. Máme na to dost peněz. Research complete, výborně. A aha, Arctic World. Ovšem, ačkoliv tohle je zajímavé, jak jsme na tom s Arctic Worldama? Tundra. Desert, Arctic. Arctic je jenom 20%.
Počkej, Arktik je jenom 20%, že jo? Kde máme Arktik nějaký? Zapauzuj to, sakra. To je jenom 20%, to ne, to nechceme vůbec. Arktik vůbec nechceme, takže tohle je zajímavý. To by nám odemklo pár věcí, ale tohle to, já potřebuji influence, já nemám influence, já pak nemůžu dělat některé věci. Upgradeovat třeba budovy, ty administrační na planetách. Takže tohle je důležitý teďka. Ostrusy, za úkol. Musíme zvednout náš influence. Tak, tohle vyzkoumal. To se rivalství proti někomu. Ty to máš, tak jdi sem. No a loď kolonistů teda může kolonizovat Rigel. A bude to tady, protože potřebujeme tohle co odemknout. Ale máme teďka tyhle ty dvě. Tak sem. Můžeme kolonizovat. Bude to první teda. První kolonizace takhle méně hostinné planety než našich než té, která se podobá naší domovské. Jak postavíme ještě asi nějaké korvety. No, sice pak budeme budovat ty na Kluxaredu, to můžeme postavit. Budeme, počkej, 123. Bychom měli postavit někde nějaký korvet, ten, na korvet bay, assembly bay. No, nevadí. Počkej, na Kluxaredu. Kluxaredu, to není upgradelý na level 2, aha. Postavíme dvě korvety a upgradeš to na, tak, ať je to všude upgradenutý. Těžerská stanice dokončena a už se nám to hezky spojilo. Je krásný, to se mi líbí, tak se mi to líbí. Ha, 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 ha. Ne, proč tomu, cože? Děláte si ze mě srandu, jeden, what the fa? Ne, to je hnus, to prostě, ne. Tak, kde máme tu loď? Tady máme loď. Jdem na to, kámo. Tady postav úplně všechno. Počkej, to jsem ti dal blbě, takhle, to bude jednodušší. Postav úplně všechno. Všechny mining station a pak budeš stavit research stations. Construction complete. Všechno se nám dokončilo. Haha, na Kirillu můžeme postavit orbita. Můžeme to zbourat? Nemůžeme to nahradit. Že jo, můžeme to nahradit. Takže to pak třeba nahradíme. Jestli to nebude mít efekt. Mělo by to mít efekt přece, ne? Že ta populace vzniká i v těch políčkách. To jako, kde to je, tady to je. To, že mám jako 16, znamená jako, že mám 16 políšek zabraných, ne? Nebo jako, že tam už nemůže vznikat populace na tom. Tady ta čára přece, ne? To, nebo to je, počkej, ono to je všude stejný. To je úplně všude stejný. Tam už asi nebude vznikat nová populace. A to dřív nebylo přece, ne? Na těch, před tím nějakým pečem, nebo takhle. Já mám takový pocit, že to nebylo. Že to museli změnit. Že to je nějaká novinka. Mě to mate. Mate mě to. Co to je tady za leviatelní, dobře. Jo, ale máme další kolonizační planetu, která pojede asi na Trund. Pojede na Trund. No, my budeme muset začít vytvářet sektor. S tím kolonizační planetu necháme kolonizační planetou, ale budeme muset vytvářet sektor. Počkej, tady je tundra. Tady je Desert World, sakryš. Tundra. Tundra je tady, 15 políček ale jenom. To není špatný. Že bychom naštvali ještě víc o mikro, ty Iknurval. Kolik oni, oni se tady rozšířili. No tak to ne, hele, tak to jako, To jste mě trošku nakrklnul.
Počkej, proč ty jsi tam, ty jsi sem jenom jel a nic si tady nedělal. Tak. Guvernér Dakalenex vylevloval a získal trade. Nebo získala, aha, on je to ona. On je to ona. Arrested Development. Počkej, jak se jmenuje? Dakalenex. Kdo to je Dakalenex? To je ona. Počkej, a jak si... na Dexalonu je. Arrested Development. No, tady se to nikde nepíše, ale předpokládám, že to bude něco jako construction time. Minus 15% a clear blocker time minus 18%. No proč ne, že? Proč ne? Tak, tady se nám to staví. Tady nám vzniká populace. Bude to chtít zase nějaké jídlo asi. Takže vyčistíme zápětí tenhle. Tady pak přesuneme pak jednu z populací. Dobře. Tady se to staví. Vědecká loď nemá co dělat. Vědecká loď je uvězněna. Co to je? Ne, voda musí bobět takhle celý tohle, jo. Počkej, to jako ne, hele. Co tady postavili? Tady ale není žádná planeta přece. Tady je planeta, to je blbost, tady nemohli. Tady museli postavit něco. Tady taky nevypadá, že by byla nějaká planeta. Nějakou tu frontier tady museli postavit. Parchanti, kde je colony ship? Tady. Musíme... Tak jako ta loď, to je v háji ta loď. Tak já nevím, jestli s ní počkat. Alebo jestli to musím obět. To je v čoudu, hele. Tak jedem do kola asi, no. Kdo to je? Novodure, jsi docela v háji. Sorry, ale... Vypadá to, že jo. Tak. Tady se to dost nebezpečně přibližuje. Usekává mi to naši hranici. A jako dost. Takže postavit tam tu planetu je teďka zásadní. Snad to teda nevezme ten systém. A myslím si, že bude na čase asi i Knurval vyhlásit válku. I když jsem chtěl počkat na destroyery. Ale i Knurval se nějak brutálně rozšířilo tady. Jak jsme na tom s i Knurval? Oni mají superior power. Víte, co to znamená? Masivní. Ale tři jídlo máme teda. Ale populace vznikat nebude, že jo? Ne, mám nějaký pocit, ne. Počkáme, uvidíme, jestli se to změní, ale asi ne. Masivní budování flotily. Zatím teda jenom našich korvet. Ale na každé planetě vzniknou aspoň, tady se to staví, aspoň dvě korvety. A ten se kolonizuje. Tak. No problém je, že já budu muset dát Dexalon. Což se mi teda moc nechce. Ne, dáme tyhle ty tři planety, dáme do sektoru. Tak, tyhle tři planety dáme do sektoru. Ty se mi nechce moc ovládat, Dexalon se bych chce ovládat. Počkej, tam se něco pohnulo zase. Tak, zapauzujem to. Ta planeta je sice taková nic moc, ale tady jde spíš o taktické a strategické zabrání planety. A říkal jsem tohle. Tohle, tak. Dobrý, hele, už zase přetahujeme. Takže já vám moc děkuji za pozornost v dnešním díle. Blíží se válka, půjdeme do války si Knurval. Snad to přežijeme, protože jsou silnější, evidentně nějakým záhadným způsobem se teďka rozrostly. My budeme muset se spolehnout možná na naše spojence, nejsou moc velký spojenci, ale budeme se muset pokusit je nějak přesvědčit, aspoň Husko teda. Husko a Obadiny.
Husko a Obadiny, aby nám pomohli zautočit na Iknurval. Případně mi, protože ta válka tady probíhá určitým způsobem v tom ve Stellaris, tak my nebudeme samozřejmě útočit, jako nebudeme se snažit zničit celou tu frakci, to je nesmysl teďka. My se pokusíme vést válku takovou, že zabereme aspoň jednu planetu, jeden, dva systémy, možná tohle, tu část. Nevím, uvidíme, co nám to dá na výběr při vlastně klazení válečných cílů. Ale jo, rozrostli jsme se hezky. Dobře, tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.